čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu Skyblocku, tohle je díl nevím kolik, a to v tomhle díle budeme dělat to taky nevím, to napoví Zekir. Uděláme lidi mob trapku, aspoň nějaký začátek. Jo, nějak to zkusíme vytyčit, kde by to zhruba mohlo být. Takže jinak, jak jste si ještě všimli, tak Zekir zase natáčí. Na Skyblocku to je pěkný, že natáčí. Já mám teďka aktuálně 60 FPS, kolik máš ty? Já mám 30, jo, a já rozmyšlím o tom, že si to povolal na víc. Jo? Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 3. července, 4 hodiny odpoledne, před chvilkou jsme natočili parkour, který se jmenoval, co jak se to jmenoval? Jo, Laidback Parkour. Nevím, jestli to prepněm, ale mě se potom přeruší video, takže bychom to musel potom spojit, takže to je pohoda. Jo, tak já si ještě tak, když tak vem shooter a zkus to nějaký Twitch a ještě něco na kolik. Kolik si dám? 120? To ne. 60. 60 a to máš nějak stejný jako já. Počkej, to bys musel zapnout a vypnout nahrávání, tak je to. Vypněm. Tak čekej, zapnout. Ne. Pozdě. Tak už to vypnul? Je tak, mám na 30. Ne, mám viac. To je jedno. Ty jsi to vypnul už, jo? No, je to už mám zase zapnuté. Jo. Můžeš tak prostě potom pošlit zvlášť, jak to potom době synchronizovalo. Tak já to spojím rovnou do jedného. Ne, jak to pošli zvlášť, nic se stane. To první ani nebudeš muset renderovat, to bude mi chvilku. No, že já mám rozlišení iba na 480. To je stejně jedno, když máš ten menší pohled. Tak to nikdo nepozná. Navíc já to stejně renderuju na to svoje rozlišení monitoru. Prostě tento notebook má iba to taky. To je dusno, tady doma mám 25, pane bože. No je to už tady piju třetí Ondrášovku. To je velko. Litra a půl. Ty máš vždy zapnuté už, ne? Co? Máš to zapnuté ty? A co? Jako natáčení. No a natáčím furt. Oba, jsem si myslel, že tady vypal. Ne. Nevím, to mám na 40, tak. Iba. Počkej, já si zapnu na FPS FPSka. Ne, teraz mám to 30. Ty, dokonce mi to občas stoupne na 60, teďka mám třeba 80. Ale se 60. Já nevím, to je jedno. Tak já udělám tady ten krumpáč. Chceš další? Co? Krumpáč. Já uvidím, kolik mě to dá. A už prasknu. Takže já mám ti... 650 šutrů, já ti je dám. Já jsem zapadl. Já ti urobím taky speciální. Železný. No. Fakt? Ty ufak, no. Že mě dá železný. Pojď, tak máme. Díky. Uděka mě. To ty cedulky, co jsem tu dal. Tak to. Pamětáš si na to ještě? Já. O, teraz, ty vole, teraz jsem lagy. Nevím prečo. Chci si pustit do toho muziku trošku. To není potom si, že to... No, to je jedno, asi nebo toho tvýho videa vždycky vypnu zvuk. No, no, hej. Tak, ale to je no copyright, takže v pohodě, jak by to bylo počuť. Si vypol mikrofon. Ty proč mě většina šutru se spálí? Stejně to byš nepustí. Tak, ale však můžeš to má nechat tu muziku. A to bude... Pak by to mohlo znamenat i tvůj hlas, a bylo by to takový divný, že by tam byl dvoj hlas. No ale... To. Ty to renderuješ CS, čo? Přes Camtasy. Cez Movie Maker já si to můžem nastavit aj zvuk hudby, aj zvuk toho... hovoreného komentára. No. Takže si můžem vypnout komentár, alebo muziku nechat. A je to aj no copyright, takže... Dobre, si ho zapnem, si tu navyberám nejaké. Ale to ti nechci. Fuj. Nechci. Nechci. Tak aj keď hráváš normálne i komentář, ne? Ja jenom kdyby sa niečo s tým audiem stalo, tak... Ale som ešte tak použil to od tebe zase. No, ja si to už ani nevypnem, ale iba pri Tremorsoch. No. Ten survival, to je 6 videa, ty vole. Jo, koľko mám vlastne železnej durability? 250.
A ještě mám 190. Jsem tu padl skoro jako ty, ha? Si to pamätám. Když si pamatá něco jiného. To si tež vůbec neprostě pamätám. Nevím. Dia má 1591, se mi zdá. A tam teď další nevím. Dřevěný má nějak kolem 60, zlatý kolem 30, tuším. Hej, dřevěný mají 60, to vím. Zlatý kolem 30, to vím, že je nějak půlka dřevěnýho ještě dokonce. Ale rychlo kope. To jsem nikdy neskoušel. To zlatý rychlo kope velmi. No tak enchantovat si diamantový na nějaký dobrý efficiency a kope ti taky dobře. Na annihilation vždy zlaté krompáče a enchantia. Když máš efficiency 5, no teda si pán. Alebo keď máš na Annihilation, Sharpness 4, 5, no tak ty vole. Do komu za... Zadrbeš do komu za 3 srdiečka, keď má aj armor a... To bolí potom. No, to jo. A musíš se ti dopadnout, když může padnout něco úplně na prd, to jsi fajn. Alebo keď ťa zabiju. Tak jestli chceš, tak ještě tak běž už stavět, nebo ty už stavíš? Já tu stavím a pozerám na těba a počuvám mu tu hudbu. Tak běž tak, ty vole. To se nějak v robugnu. Tak běž tak stavět a tě něco v tom videu aspoň vidět, když už tam točíš, tak to využije. Strom, tak zoberem sekerku a my máme sekerku. Má, myslím, že tam něco je, myslím, že máme všechno. Nemáme, sekerku nemáme asi. A sekerku udělej. Jsme ani nemali. Ty vole. To jsme vždycky kopali rukou, to je blbost. Nemáme sekerku. Museli jsme mít sekerku aspoň někdy. Urobil jsem kamen, no nebudem mít na to železo. Však ne. Na krompač jedině. A to ještě se musíme hodně přemáhat. Já jsem se nepřemáhal, jsem ho vyrobil. Neříkej, že to trošku nebylo obětovat ty 3 železa, ještě teďka je hnedka rozbil. No, tak ale zase, kolko z toho kamenů máš? Tak a 52, 53. No, už mám 2 jabka. Sapoink. Bychom mohli zapnout obtížnost, ne? Jak to je trošku to. Ne. Teď nemáme torčky, nemáme nic. No a čo, torčky máme. My nás teďka zabili. Nezabiju, však poznáš ma, já jsem fighter. Tuto to takto zabraním, tak. A tu dám torčky, to osvětlím. Tak už mám přes 2 staky. A na krumpáči ještě kolik? Ještě 85. Stejně se půlka ještě spálí. Kdyby se to nespálí, no to máš veľa už. No, to ano. 250 byste měl, až by mě praskou krumpáč. 251. Ale vlastně. Nebo ani nula se počítá. Ježiši, sekir. Co takový detaily, prosím tě. No tak to nepravdivé fakty hovoríš. Chápeš? Šimane. My ten Minecraft hrajeme, my ho neučíme. Minecraft prezentuje točníků. Drp hned Skyblock. A to jak? Já to ne... teďka udělám. To je nejlepší, pozrám na nějaké navody a prostě... Mně to nejde. Tak ne, každý je neomylný, co se to podaří. Proto návody netočím. Prostě máš návod, taky to nemůže jistý vole. Hej, neroztopí se ten sněh, vlastně sněh se netopí. Či? Vážně. No, však jo. Netopí se, ne? No. No. Vlastně já zrbím všade torčky. Počkej, tu je jaké světlo? Aha, tu je 8. Na sedmičke se spawnují, ne? No, 7 mám víc. Já tam dám aj takto. Skoro. Tak víš co? Obtížnost. Znamená ještě i jídlo. Aha, tu jsou points a tu jsou motion. Mountains. Points, motion, point, motion, point, motion, point. Tak, chrumpá za chvilku, odejde, budu mít 300, taky doufám, že to na to ještě vydrží. Tu by, tu je seed, 1, 4, 3, 5, 6, 7, 2, 2, 4, 5, si to můžeš dát do normálného světa, asi najít například výčku a také toho hladiny. No však jo, však to je blinci, že to dělá takhle přesně Pedro. No dobré, já to hovorím divákom. Ještě jednu torčku. Tak, to... prasklo to a mám přesně 3 taky a 6, tak já ti dám do česty.
Tu ich daj. Tak a můžeš začít stavět. Já pokácím příz. Tak Počkej. Tu máš tu sekerku. Dobrý, mám ji. Počkej, držel jsem chcel, aha. Výborně, mám sapling. Každý se bojím, že tady spadnu. Čo dám, normal, easy, normal. Easy. Normal. Tak, mečici. Easy, nemáme brnění, nemáme zbraně, nemáme nic. Já mám meč. Ty máš meč. Já ne. Zraj se na Endermanu, keď se nějaký spawnu. Tam už je skeleton za tím. A pavou, a další skeleton, a creeper. Hodně štěstí, vystavit mám trapku. Už ji tam máš. Jedím na nich. Jak běž, to si schválně natočím. Řekni, až tam půjdeš. No už jdem. A jo, vlastně ty točíš. A já se to chci stejně natočit. To se podívám. Počkej. Daj mi krompač a odkopaj mi jeden box tady, aby som mohl k tomu utiec. Tak já ti spíš jeden přinesu, ne? Ne, oni se to potom dostanou. No a když tam odkopeš ten box, tak se nedostanou. Já ho dobře vrátím. Daj mi krompač. Já nemám krompač. A ty jsi vám zničil. Kamenný. O, si musím udělat kamenný. Nebudem to. Spadněm a tři železa. Je, vyroste další strom, tak ten pojedou taky. A zombík už tu jde. No pať. Hovada. Hop. Strabe. Běž bez ní, ne? Běž dolů. Aha, už tu jde skeleton. Hop. Už po mně jde šutit. Pať. Uu. A tě ho střelí dolů, já se budu smát. Je, to směl těsný. Hej, máš šíp v noze. Ne, já on spadnul. Oh, to mi creeper. Počkej, oba dva jsme to řekli. Zombík tam na tebe jde, ale ten spadne brzo asi. Spadnul. Creepera nevidím. Kde je ten creeper? Ahoj, tu jem. Už umřel? Už. A ten skeleton je kde? Je vzadu až. Ten skeleton už spadnul. Tam ten. Máme tři břízový saplingy, tak já je vysadím. Ho, mě se to laglo. Mě se to laglo je úplně brutálně. Ty vole. Jdu ti pomoct. Počkej, já si udělám meč a jdu ti pomoct. Pojď skeletoník, tak zaterasím se. Čekej. Lalalala. Ho, ty vole, on ma trafil. Hovado. Neprovokuj nebo umřeš ještě. A jdu ti pomoct, tak vidíš. Tak, už je mrtvý. Jde tu zombie. Jdu ti pomoct, uhni. Uhni. Pozor. Kde seš? Nevidí. Ty vole, musíš tam dát ten blok, já jsem říkal, jdu ti pomoct. Já tam chci taky, já chci taky něco vidět. Uvidíš. A běž. Spadlo dole mrkva, do prdele. Ty seš blbý. Dobrý, skeleton je dole. Ó, ten mě těsně minul. Čo máš při sebe? Meč a sekirku. No tak pojď náspäť. Pojď. A on jde sem, on jde sem, on jde sem. Au. Pojď náspäť. On tu přijde a ho zabiješ ľahko. No tak lalala. Pozor. Já ho chci dát, ty už si skeletona měl. Hej, ty jsi blbej. Mě zabije. Dobrý, mám kost, mám jednu kost. Já mám dvě šipy a dvě gunpowdery. Aha, creeper. Uraně. No tak choď. Boži pavouci si... tam jsou pavouci. Creeper spadnul, pavouk spadnul, blbec. Je ten druhý. Je, on taky spadnul, to jsou bobci. Jdeme nás pryč. Já jdu uklidit tu kost. Ještě. No, ty vole, já mám 2,5 sedíčka. Já se musím dojít, nebo aspoň uklidím tu kost. Až mám aspoň jednu kost. Běhat velmi. No, to je dobrý nápad. Já si vezmu dvě jabka. Ještě mám jíř, mám jíř, jes, aha, máme. Máme jabka. Jsem ti říkal, co jídlo. Nevadí. Si to musí něco spadnout na to i trávě už. Mohla by, no. Nemáme stringy. Má stringy? Ne. Říkám, že ti pavouci spadly. Je, bříza vyrostla, tak já i skáču. Počkej, já urobím bone meal a dám výraz tam ty hovadiny. Tu je jedlo, melóny, vole. No vidíš, to mě napadlo. Nepotřebuje to vodu? No, potřebuje. Potřebuje? Mhm. Taky tam dej. A kyblík máme. Je. Yeah. Taky je? No. Nechceš to pokácet? Čo? Ne. Už zase. Mať trikapitátor, no tak se nestěžujem. Mít trikapitátor, tak se fakt nestěžujem, že já nevím, jak to se nainstaluje.
Ale to ani nie funguje, to buguje Mario vždy. Tam potrzebujesz ten Forge a to furt blbne. No, to nie blbne, to som spustil za celú dobu asi 3-krát. A Enderman tam je, idem. Ty vole, to čo okolo mňa preletelo, nejaký ship. Ja som nic, oh, macha. Ty vole, mi tu nelez. Nelez mi tu, ti hovor. On tam behne. Aha, Enderman. Whee! Ja sa na ňo kúkam. Pavúk, pavúk. Pavúk. Si ho uži. Ty si ma zhodil. Ja? Áno. Cože? To já ne, to ten skeleton. A mě tady odstřeluje. A Enderman spadnul. Ne, nespadnul. Ty vás musel na ně podívat do prdela. Počkej, ti jdem pomoct. Pozdě. Pomoc! Já mám 3 srdíčka. A mám 2 stringy, Zekir. Máš krumpáč? Nemám. Ty vás nemáš krumpáč? Toho creepra zabijem. Tak to kre, já to zničím, ten jeden shooter. Ne, ne, nič ho, však pohoda, aha, jako to bijem. Daj, hoď mi meč, hoď mi meč. Tak kde je tam za mňa? Daj mi meč. Ty vole. Tam, ty vole, to je dobře modlý. Ale já jsem tě fakt neschodil. To byl ten skeleton, co tam stál. Schoď toho creepera. Schoď toho creepera. Macha zombík. Počkej, ten zombík ho schodí. Oh, skeleton. Řekl jsem ti znič to. Já to zničím ten shooter. Pojď. Kde je ten skeleton? Bojuj. Už je dole. Aha, creeper ide. Aha, jako pekne schodím. Hop. Ale, Zekir, beden. Jsme v pohodě. Ja. Yeah. Chceš se najesť? Hodilo by se to, mám 3 srdíčka. Fuj, budem otravený. Teraz budem pomaličky chodiť úplne, aby sa mi to zbytočne... Dnes tam teda... A mám 2 stringy, to je dobrý. Máme na prúd. Ryby, ja idem loviť. Tak bež. Mám si mne to jedlo uberá aj tak, aj keď iba chodím so shiftom, aha. To mi tu... To mi sa to nechce káce, počkaj, ja to by možná mohol ísť v pohode, ja to nie je zase vedel, tak ale... Na schod chodím pomaly, koľko to bude ešte 4 sekundy, no tak si to jabko ešte nebudem dávať. Už si ho zjem. Tak, tie 2 stringy. 3 tyčky. Ale to bude dobrý. Ten strom není zase tak veľký, takže ja to klidne skácim. Ja idem loviť. Niekde je nejaký dřevo, čo si ne. Ja idem urobiť vodu, niekde veľký. A to je klasický veľký strom, tohleto. To je ako nejaký iný, tam toho moc nebylo. Nejaký shit. Ja idem nahoru, tam to bude nič. Nejaký rybník, to je aj v úlohách rybník urobiť, tak ja ho robím tu. Vídeš, no. Ale si třeba nejaký saplinky, skúsi to udělat nejaký pekný. Je tam proste vysází stromy a to, že to bude taková pekná klidová zóna, co ty na to? Tak... To by trebalo na to nejaký materiál. Zatím to udělat v kovu. Tam na to něco dáme ještě. Tak už mám 8 saplingů. A já chci jabko, kuň, jabka docela silně. Tak necháme na ten peaceful. Nemáme jedu. Už máme jedu, no tak v pohodě. Ale musíme mít. Tak já nejde, nespawnul se tam fakt. Ty lej se fakt ještě nic nespawnul. Ale mi to trvalo širšie. Nie, on také dlhé. Tak to můžeme za kamerou předělat. Já to spíš předělám. Tak k tomu teďka potom sednu třeba, až budeme mít hotovo. Břízu. Ty břízu jednu. Potřebujeme na nože břízy. Bříza, bříza. Rovnou tam můžeme zasadit i ten jeden sugar cane, co máme. Ty máš kyblík? Mhm. Vážně, už tak já to tam ještě tak naplním zatím. Ty můžeš stavět, já to tak nad tím naplním, Zekir. Ne, to se naplním, tam zamrzla voda, chod tam robit to střešku. No. Jsi nemohl dovolit. Tam to rozbít? No. Sem si robím také to. Dobrý. Kolik má ta Zekirka? 11. Urob krompač, prosím. A odkopaj tam ten jeden bok, čo jednu. OK, tak čekej. Ešte, tak. Ale počkaj, ešte nie, ja tam idem dnu, alebo nie. Tak mám to odkopat. Môžeš. Krumpáč, jednou. Zamrze. To bude problém, co? Ty bude, ale mám odkopat, tenhle? Ten čo je tam. Tak ja som zatím ešte tak... Ty pi...
Si spadol. Jo, krumpáč a sekirka. Jak si mohl spadnout, mi povedz. A zase, myslím, že tam je díra, to mám tu zaplnit teďka. Kde? Tu, na straně. Tak jedem rybářit radšej. OK, já to tady zatím zaplním. Jo, já to zamrzám vždy. Tak tam dej torčky, počkej, tady je kou. Bo tu je... Tu jsou planiny. Já si vezmu tyčky. Prečo to tu mrzne? To je malo v motion. Urob tam nějakou striežku. Já to udělám jednoduše, sleduj. A tady tak bude brznout. Nebude. Bude. Ostrán tam ten ľad. Ty vole, čekej. Musel si použít četky ohuja. Přepálíme další. Ty vole. Dřeva máme dost. To je jediný matroš, kterýho máme dost. A tady ještě 51 v čestce. By si třeba větší tu vodu, ale tak... No, hop. Naši točiky. Tohle uklidím, tohle uklidím. Ještě máme 48 uhlí, takže se neboj. Výborně, už to nebude zamrzat. Torčiky uklidíme. A je to. Jaký jsem? Tyhle, mám rybu. Na co si tam moje mažu? Je, že proč mi to nedalo? Rough fish. Hajzel. Co? Krádne ryby. Au. Krádne ryby. Tím prutem. Aha, tu je taká veľká ryba. Hej. Nebo ho zničím. No. Iba 64 použite. Počkaj, ja to na seba hodím, lebo to je malé jazierko. Tohle to, co to tu je. Sa mi tady nelíbí. Tak sa ti to bude. Tady máme tvoj prírodní bazének. Aha, tam máš jedno, list hore. Tilo by tu je. Opadá. Ja sa nechce teďka. Přišel jsem o krumpáč tím, jak jsem spadnul. Že jo. Nemohl jsi spadnout ty, ej. Takže se starej o svý ryby, už máme jednu, což je dobrý, au. Já. Já jsem spadnul, že se vyplašíš. Já se jdem sám chytit. To jde? Zkus to hodit nad sebe. Ne, už se shodím, počkej. Tak by stranou, ne? Se chytím. Aďka já. Hej, to děláš. To není fér, ty máš prut. No, a ti to byly stringy, kdo se hrdině obětoval, aby zabil toho pavouka? Já. To kecaj. Jsem měl ty stringy, já to mám natočený. Já jsem se má, kdyby to, kdy jsi spadnul. Obec jsem. Ty jsi spadnout? Blízko. Turum. Turum. To jde stranou. A ty jdeš tak. Já to točím, jo, kam to letí. Jak ten oba dva sledujeme. Prostě se podíváme nahoru a pak ne. Zkus to hodit znova. Ne, to trafí mě. Ej toto, toto už ne. To je prostě komická scénka. My nemáme jednu normálnu sériu, my furt hovadinu musíme robit. No co, tak aspoň bavíme lidi. Zkus to hodit znova. Hej, a ne na mě. Nahoru. Tak jír. Nahoru chceš? Tak pojď. Ne, prosím. A já jsem to zkusit, já to chci chceš zkusit nahoru, no tak já to chci pojď. Zkusit se... Hej. Aha, jsem tě chytil. Když nejde, pust mě. Já jsem tě... Aha, už ne. Já jsem tě tam mám na mé chytěného, jako keby. Tyho. Hej. Aha, zase jsem tě chytil a teraz tě držím, počkej. Kamo. Ty seš... Tu... Ne, táhni ze kyr, táhni. Máš to pri sebe? Jo. Nemáš. Já jsem mal prud, víš o tom. Ulovíme dalšího pavouka. Těch tam bude dost. Ty je chovado. Nemáš do mě mátit furt. Oh, už jsem to skočil. Tak já to zkusím znova. Nic, že nás bude zkušet. Ty mladý debil. Hej. To není fér, ty máš meč. No ale čo? To je ke všemu můj meč. To je můj meč, já jsem si ho vyrobil. No, já jsem si ho vyrobil, když jsem šel na ty příšery. Aha, já jsem s ním, s mojím spadl. No. A to ty jsi příšera těž, no tak čo? Ty jsi nějaká nemo... příšera. Ne, ty máš ne. Štěstí, ty máš štěstí, ty hajc. Aha. Já ho prostě nedefinu.
Ty vole, to si asi ma dobre odhodil. Nie! To, je, co ešte ti... si nehodil meď, díky. To meď. Díky, teď to bude obrácenie. Mne sa nejde spavnúť. No tak to máš blbý. No počúvaj, hej, ja kujkam na to. Ja to slyším. Ty vole. No konečne. Ka? Ha! A jo. Tak poď. Tu máš. Mám lepší a ešte mám otyčku a ešte si vezmu ten zbytek, takže to pak to je lopatka. A už tu nic není. Neser. Ne. Čekej. O, ty vole, ty jsi řekl. No tak jsme přišli o lopatku, o motyčku i o meč, dobře ty. Co tam děláš? Ty... Vodu, vodu, pálí, pálí, pálí. A studí, studí. Už hoříš. Hej, nemůže se ani v klidu vykoupat. To je prostě znají to člověk, toto. To, to. Já jsem zničil torč, bacha, bacha, kde je ta torč? Já ju mám. Tak ti tam dej. Já chci pryč. Táni. Dobrý, jsem venku. To máš vlastně. Počkej, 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 ty máš vlastně ten zapalovač. No. Je to tam. Vrať tam ten zapalovač, teď tě můžu zabít. Já ti vole. Kyr. Vrať tam ten vrať tam ten zapalovač. Ej, ty jsi debil. Teraz... Tam tu torč a ne tam to zapalovač. Počkaj, mě ještě něco slz, jak se tu smajem. Jej tam zpátky na zapalovač. No vlastně mi už zapalovač nepotřebujeme, to je stejně jedno. Čo, vlastně? Já jsem uhazně. No tak počkaj. Pojď aj ty. Pojď tu, to je husté. Ty chceš? No dobrý, ty vole, to je dobrý. Počkej. Počkej, čekej. Dva. Mám to. Vlastně. Ne. Vlastně. Ej. A vodu. Uhasil jsi to. Ne. Ne, já hořím. Ten oheň je docela nebezpečný, ty vodě. Jisto. Káhni, ty šmejde. Ej, já umřu. Vodu, vodu. Ne, tady to není. Ty vole, ty jsi to zapálil, počkej, tam schoří za plinky, jsi blbej. Ty vole, ty jsi, já ti ten zapalovač příště nedám ani do ruky, co nechám u sebe. Aspoň si budeš trošku cenit na všechny. Tohle bude schlapit, no konečně. Počkej, je, ne, počkej, já to aspoň odložím ten zapalovač. A už no, je tak skoro zničený. Ukáž. Už jsem ho zničil. Počkej, já mám torč. To hoří. Tady je to hořelo. I bylo okolo těba všadě horelo. No to jo, teďka jsem slyšel, že něco víš se nedal, kdyby hořel ten strom. Počkej, on fakt hoří, ne? Mě hoří. A, sapuink. Hovorili jsme něco před videem, že to budeme velice seriózně, čo? Počkej, počkej, máš torč. Ne, čekaj, kde si udal? Čo? Někde jsem mi tam strčil. Je, já teraz... jsem nehral, já jsem byl AFK. To je jedno. Jedno, to mě vůbec nezajímá, jaký to je americký zkratky. Away from keyboard. No, aha, mám torč. Počkaj! Stíhaj, že jsi počkal, jdu na kraj. Mám další torč. Stíhaj, že ty vidíš na schvál, tak čekaj. A pryč. Mám torč? Nemůžeš mě zabít. Jak by ne? Nemá, počkej, já mám. A já jim mám furt. Tak já jsem pácnu. A tě jdu zabít. Tam bych nechodil, ale spadneš. Spadneš taky. Já ti to říkám dobře, spadneš. Oh. A padáme oba dva. Už se tě ještě hitoval. Já to tež. Ha. Ohohoho. Utíkej. Utíkej po lávce.
Fajnie, jeśli jedenkrát chodziłaś, aniż by sam spadnął. Behaj. Nie, co za chodzim, ale hlavne zpátky, hlavne zpátky. Ty vole, dělej, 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 jo, s tím jsem to. Ne, sapoink, sapoink, sapoink. Kde? Kde je, tu je. Je tady. Ne, ono získal za šmej. Čup. Kde? Jak jsem tě mohl takhle zabít? Sakra. Kuk. Pustě. Počkej, jak takhle umíráš? Jak to děláš? Počkej, já se schválně mrknu do konce, ale čekej. Jo, já tě vaně tě zabít. Jo, takhle. No nejde, protože jsem operátor. A vyzkoušej ty na mě. Či má pojde? Ne, počkej, já to píšu bude. Kýr, a ať ubře sleduj. Nechápu. Dobré, už konec. Břízy, aha. Teď skáče břízy? Není sekera. Jo, no, díky komu. Au, hejzle, táhni. Táhni od našeho jezírka. Hej, torč, torč. A čo tam, torč? No. Mám já. To je jedno. Ne, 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 ale držel jsem se dlouho, to musíš nechat. Já jsem se držel dlouho, Zekir. Držel jsem se dlouho? Ne. Ale jo. Pojď, máme nahráno na 30 minut, dneska jsme zase nic neudělali, klasika. Kde seš? Jdeš tady dole určitě, besta. No, tady není, tak tady je ten blbec, on je v baráku. Nebo je v baráku, nebo tady? Ne, tak je v baráku. Takže to je, hop hop hop, ne, to je taky není, tak kde je ten blbec? Jo, já už asi někde bude. Tu? Ne. Taky je vylez. Nebuď, kde seš? To nic, tak topl. Ne, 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 portu, se vyskúšajme nájsť vážne, vyskúšajme nájsť. Ty vole, tak kde seš? Tak ty vole, sme na skyboku, no tak... Na stromne není. Ale už nám vyrostl iba melón a dýne. Tak poďme hľadať. To som... To sa vzadá. Ježiši. Pogíka. Goro. Já mám klika koru. Tyhle, keď mají tě moje... příště budu já. Tak logicky uvažuj, ty vole. Kde by som asi mohl tak být? No, to nevím. Jak vylez? Vy jste chceš někde zakopaný zase. Nej, a kde? Na skyboku jsem zakopaný, ne? A jo. No, ne, jako posledně, pamatuješ při minihrách? Prostě, ty vole, co to minihry. Minihry. No a však je to tady kak, jako jdi tam. Mám vinst? Dobre. No. Kde seš? Máte, ale furt nevidím. Tu. Kde? Ty jsi byl... Ty no počkej, to se nes... Oh. What the fuck, jak jsem spadnul? Ty jsi spadl? Já jsem se propadl skrz bloky. Ne, ale fakt se potom pojď na video, jsem se propadl normálně skrz bloky. Víš? Nether. A potom taky end. Tu seš. Spadne. Ty vole! I v nedru. Dělej, portuj, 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 portuj. Kurva, portuj. Dobrý. Spadneš, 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 spadneš. To řek spadni, ty vole! Spadneš ti říkám. Ne, on má za sebou portál, to je hajzy. A, sněží. Sněží? No nie, vlastne aha, ty máš toto vypnuté. Koľko máš HP? To ťa nemusí zajímať. Poď! Rýchlo! Vlastni! Do prdela, som to ešte. Tak znova, jdem tam.
Tak a pojď. Tak čo? Hej, ne ty má, to je hajzo. To je hajzo. O, ty gusto. Ugoro letí dole, už ho nevidím ani. Dobro, končíme to už, Svobo, zase tiež. Jaj, portuj. Tak sa poď portovať zpátky. Uvediel som tu. Ty máte, jak to, že nebudeš žiť na tebe, ne? To je ani spravedlivý. Poď sem. Ne, on sa tu nedostane, to je moc sústej. Je, yeah, on spadnú, taky zase spadnú z krčboky. Tak poď, ukončíme to. Dobre už. No, tak kde to ukončíme? A, tak toto ešte dám dole. Sneží? Ty to už toho sa vypnul. Ja som to nevypol. Tak prečo sneží? Kurňa, som chtiel snežení. Sneží! Ty to máš vypnuté. A ja mám... Ja som si to zapnul. Ty vole, tak přece nejsem. Mne sneží. Oh. No? Mám pumpkin a 4 melóny. Oh, máme jídlo. Mm. Tak poď, ukončíme to? Áno. Pět? Hej. No ešte ty břízy sme chteli pokácať, že jo? Mob trapku postaviť. Rozšířit naši farmu. Ale jediné, co sme udělali dneska užitečného, je, že som chytil jednu rybu. Ja som ju chytil, lebo Gor mi ju učoroval. Ale ja som ju chytil do ruky, prosím tě. To jsi neviděl? Tu mojí profi akci. Hej, co děláš? Ty jsi prostě zekir. Ja zekir. No nic, tak to prostě dá teďka ukončíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy ahoj. Čus.